Poslouchejte, jak kosa krásně zpívá na tom špice baráku. Já to strašně ráda poslouchám. Oni zpívají krásně. To tady zpívá takhle každý den. Na tom baráčku pod náma teda. Ještě k tomu taky opravy. No. Pošlu ho natoč video, mně se to líbí. Někdo snad podívá. Krásně zpívá tam nahoře. A jak se mi to líbí, tak já natáčím všechno, co se mi líbí. No. No, Margita musí všechno natáčet. Co se dá dělat? Líbí se mi, tak to natáčím. Ahoj.